Já jsem retard, ty vole, já jsem retardovaný. Kámo, já ti přijdu do baráku, vystřílím ti rodinu a řeknu, a vtip, ty vole, vtip. Kouřena vypnem. Ne, já tě vypnu! Týpek streamuje Minecraft. Mohli bychom třeba něco... Ach jo. Nejde zvuk, zkusíme nejde zvuk. Dneska ty hry nic moc, ty vole, dámy a pánové. Zkusíme to maličko nějak rozjet, jo, půjdeme postupně, step by step. Když jsi přišel na to, že Ježíš narodil v Africe, furt tě nechápu. Nenarodil se v Africe, narodil se kus od kousek od Afriky, Jeruzalém je kousek od Egypta, vole. Nebo kdo přišel trojit zase? Kamo, já si chci ty vole jednou na streamu pustit skurvenou vánoční písničku, vole, mít tady klid v chatu. Ale ne, vole, prostě. Prostě nebudu mít klid, vole. Díky moc, díky, že mi říkáte, že nejde zvuk, já to vůbec nevidím, ty vole. Já jsem úplně retard, počkat, já jsem retard, ty vole, já jsem retardovaný. Ježišmarja, mně nejde zvuk. Máme, nemusíš to banovat, ty vole, takovýhle retardy, kámo. Co? Nevídaný kořen streamuje, jo? Nevídaný kořen. To je parchant. kořen. Kámo, byl týpek, kámo, týpek byl strašně vyhrocený. Prej strašně ho vyhroďte, já ti dám, vole. Jo, pohroď. Ne, dejte mu tam srdíčko. Kořene, pěkný, pěkný, kořene. Pěkný. To beru jako urážku, v nás hrotil. Prej, co to je za čuráky? Kámo, já si totiž nemůžu užít jeden vánoční den. Neužiješ si vánoční den. U nás hrotil, hej, divíš se, kámo, já ti přijdu do baráku, vystřílím ti rodinu a řeknu, a vtip, ty vole, vtip. Ty vole, to je vtip. Kámo, on je týpek, kámo, týpek ale nedozezná rozdíl, když ti někdo zabije rodinu. A když si uděláš z někoho srandu na streamu, to je docela rozdíl, kámo. A on to bude hrozně vážně, kámo. To je, hej, vore si, to je rozdíl, kámo. Když někoho hrotíš na streamu a když o někom píšeš, že bys mu vystřel rodinu, ty chcanko! Někdo zabije rodinu, nebo ti přijde strojit chat, jako je to velký rozdíl, to neříkám, ale... No ti to říkám, ty pindoure! No nechápu! Čo to na... Ne, neberu to vážně. Ty chcanko, ty vole, ti zabijem, ty vole, párkan, naposledy, když tu kořen byl, tak byl takový milej, vole, a teďka takový smrt, co to je, kámo, co se to stalo? Že by se fakt změnil? Já, jaké byro! Kámo, to prožívá, nebo to bude hrozně vážně, ty vole. Kámo, mě hrotí, ne. Vůbec nechápeš žádnou srandu. Já dělám pi... A dost, vole. Tak ty jsi, tak ty jsi mrtvej. Kámo, vody jsou Minecraft streameři takhle vyhrocený. Z něj poseru, kámo, fakt. Pre, že jste, to je spocená hlava. Já nemám potřebu hrotit, vole. A my se, Vodisku, my se děláme sandu, ničeho se neboj. To, čo to je, na tohle to jsem přesně čekal, jsem doufal, že něco podobného... Kámo, já jsem hodně toxic, víš co, nemůžeš se divit. Jak nemůžu se divit? Budu se divit, nás nebude hnusný. Už ho necháme bejt. Sorry, Vodisku, mám tě rád. Kámo, co jsi mi to řekl? Co jsi mi to řekl? My mu ještě uděláme reklamu, tyjo, vidíte to? Tak kořena vypnem. Ne, já tě vypnu! Naše cestě odehrát se s tím.